O strašném panu Šefelínovi. Jsem hnedlinko samej konflikt, rozjímal Eman mladší, když se za ním zavřeli dveře. V mysli mu vyvstal obraz pana Šefelína. Kdo je pan Šefelín? Je to otec slečny Emilky a kromě toho syna studujícího. Je to muž černých, ponurých knírů a chmurného názoru světového. Výchova dětí se řídí prostou a však účinnou poučkou. Podle pana Šefelína má dnešní ženská plnou hlavu světa, takže je nejlepší odepnout pásek a řezat ten ženský svět. Jen tak jim možno vyhnat marné myšlenky z hlavy. Pan Šefelín netrpí, aby si jeho dcery něco začínaly. Paní Šefelínová se s ním neschoduje. Bá zdá se, že svého muže pokládá za starého blázna, který nechápe, že holky musí jít z domu a když se chtí provdat, že musí být k mužským. Ovšem nějaké lehkomyslné pletky paní Šefelínová také netrpí. Ale tato dáma má zřídka kdy příležitost své myšlenky vyslovit nahlas. Neboť pan Šefelín zahrnuje do své poučky o přehnutí přes koleno a odepnutí pásku také svoji manželku. Nuže, včera doprovázel Eman mladší slečnu Emilku domů do nuslí. Emilka byla zasněna, nepitvořila se a nebyla chechtavá, měla vážnou známost. Holky v šítí to vzali na vědomí a Emilka stoupla v úctě. Říkali sice, že Eman by nebyl jejich typ, ale uznávali, že jim to sluší. Eman musel vždycky dívku opustit na hranici města Nuslí. Nepřipustila, aby ji doprovázel až ke vratům. Neboť tam bylo velmi nebezpečno. Včera ale měli si moc co povídat, zapomněli a odstli se až u domu. Najednou se ze stínu vynořil pan Šefelín. Uzřel svoji dceru v průvodu mladíka. To vzbudilo v jeho mysli krutý hněv a on počal hřvavě klást různé otázky. Nechceli dcera být na to tata doma. Nechceli, aby ji jednu vrazil. Nechceli, aby ji naučil tahat se s chlapy. Načež položil panu Emanovi podobné otázky. Přejete si poznat pana Šefelína? Nechcete-li zmizet z obzoru dřív, než přerazí všechny jeho hnáty? A vůbec, který vy jste? Eman zachovával chladnou mysl a představil se. Když se pan Šefelín dověděl, že pan Habásko je ze Žižkova, tu upadl v třeštění. Neboť Žižkov žil v představách Nuselského občana jako město hříchu a zločinu. Eman usoudil, že je nejlepší dát se na kvapný ústup před zuřícím mužem. Chlap ze Žižkova, to by mi tak scházelo, bručel rozkacený otec, když odváděl naříkající Emilku domů. Tentokrát paní Šefelínová byla stejné mysli se svým manželem. Také ona klonila se k názoru, že nuslej jsou městocnosti, ale na Žižkově vládne neřest nesla hlavu vysoko a chovala hrdé ideály. Toužila potom, aby se její dcery provdali do Prahy, ale když by jim to nebylo přáno, tak aby se aspoň vdali za nuselské řemeslníky. Emilka myslila na smrt. Viděla se v rakvi, v bílých šatech z hrvábného krep žoržetu. Vlastně ne, teď je moderní krep romén, to je metr za 150 korun. Takové svatební šaty by jí hrozně slušely. Vlečka by musela být nesmírně dlouhá, šaty splývavé, pošité myrtou. Ježíš, to by byla krásná. Takové šaty viděla v jednom časopise na obrázku, který představoval, jak se vdává jedna anglická lady. Vlečka pokrývala jako bílá pěna celé schodiště chrámu. Ženich měl vousky a cylindr. Takovou svatbu by také chtěla mít. Holky by jí záviděli. Ale teď je konec. Žádné svatby nebude. Ale Emilka pobledne. Nešťastná láska jí bude užírat věk. Srdce jí pukne. A děvčata budou strašně brečet, až ji uvidí v rakvi. Koupí jí kytice tuberoz. Co jsou to vlastně ty tuberozy? V románech se o tom pořád píše, ale ona žádné tuberózy neviděla. Kdo ví, jestli nějaké jsou? Ostatně to spraví kytice bílých růží. A co tatínek? Ten bude asi vyvádět. Ale to už bude pozdě. Měl si to rozmyslit dříve a neměl se plést mezi dva mladé lidi. Holky od Šmalfusky se dověděli hned druhý den, že má Emilka nešťastnou lásku a velmi jí záviděli, protože nešťastná láska je dneska velká vzácnost, která se vidí jen v biografu a hned by si všechny přáli mít nešťastnou lásku. I ta zrzavá ficka anděla, co je samá noha. I paní direktrice pojala k Emilce sympatii, že se rodiče staví na odpor její věrné lásce a slíbila jí, že ji udělá manipulantkou, ať si to tak nebere k srdci. I paní Šmalfusová se nechala slyšet, že sama promluví s panem Šefelínem, protože její děvčata smějí mít pouze šťastnou lásku neboť nešťastná láska nedělá v obchodě dobrotu. Avšak Eman nemyslel na smrt, ale rozjímal o tom, která se utká s panem Šefelínem. Musí ho pokořit nejen za svou osobu, ale i za město Žižkov, které ten pán tak bezúzdně potupil. Já ho potřu rozdílem třídy, rozhodl se pan Habásko mladší.